Na mapě Vertigo byly objeveny další dvě chyby, povíme si o budoucnosti nejlepšího průčemu a ještě se dozvíte něco o Givey. Dadax CS na svém Twitteru sdílel krátké video, ve kterém ukazuje další chybu v geometrii podobnou té, kterou nám představil Manesi. Sám jsem to vyzkoušel a ano, stále to funguje. Nedávám tomu dlouho, než to bude opraveno, odhaduji tak do tří dnů. Takže milovníci mapy Vertiga opět mohou využívat kvalitu této mapy. Nějakou předchozí chyby, i zde nelze přes zeď střílet, pouze se dívat. Přesto si myslím, že to může být dobré využití, škoda jen, že nemůžete vidět celou délku rampy, aby vám neuniklo žádné info. Druhou chybou je slajdování po bočních stěnách při pádu. Využívá podobnou mechaniku jako nulový fold image, na který vám doporučuji se podívat. V krátkosti, když náhodou spadnete, běžte proti zdi a zároveň do boku, přitom držte Shift a skákejte. Je lepší mít skok nabindovaný na kolečku, například tak, jak to mám já. To vás trochu zpomalí a v některých situacích vám může ušetřit zbraň pro další kolo, což někdy může rozhodnout o výhře nebo prohře celé hry. Určitě to vyzkoušejte, ať máte další trik v rukávu. Smutné ale je, že před deseti měsíci nám Valve oznámilo limited test na CS2 a ve hře stále existují chyby jako díry v mapách nebo slajdování po stěnách. Napište mi svůj názor na přístup v Valve do komentářů. A teď něco sponzorovi. Sponzorem dnešního videa je stránka Sellior Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a hlavně výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód TRIBE, tak navíc dostanete 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Máte zde na výběr z několika platebních metod, jako je bankovní převod, Revolut, Paypal nebo i Krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sell Your Skins můžete dosáhnout 5 úrovní podle hodnoty prodaných skinů, na které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa na nejlepší AK Blue Jam nalepil majitel pouze tuto stickerku. Jako není to špatná nálepka, ale čekal bych něco lepšího, třeba nějaké titánky. Věřím, že je tam eventuálně někdo nalepí, buď stávající nebo budoucí majitel. O toto AK se již projevil zájem a byla nabídnuta cena 888 000 dolarů, ale zatím si toto AK zachovává svého původního vlastníka. Stávající majitel na AK přidal nametek s názvem Ohnypixel. Nevím, jestli to brát od něj jako výsměch Ohnypixelovi, nebo mu naopak chtěl udělat poctu. To ví pouze on sám. Zapojte se také do měsíční give. Více informací máte v popisku. Tady máte další videa, na které byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.